Ahoj, zdravím všechny fanoušky Obscene Extreme. Dnes je 1. června 2022, jsme v Plzni, v areálu plzeňského Prazdroje a za mnou je tahle nádherná secesní budova, kde sídlí Mini Pivovar Proud, se kterým už 2 roky spolupracujeme a který letos pro nás uvaří speciální pivo. Pojďme se na to podívat. Tak tohle je Michal a vede tady tým skvělých lidí v Mini Pivovaru Proud, který letos pro nás uvaří něco speciálního. Spolupracujeme s Mini Pivovarem už 2. rokem a hned na úvod bych se tě, Michale, zeptal, proč zrovna Mini Pivovar Proud a jak dlouho tady to pivo vlastně vaříte? Tak my jsme poměrně mladý pivovar, začali jsme vařit na podzim 2020, takže teď je to 2. rok. A ten název Proud, tak vlastně tady za náma ta budova, kterou vidíte, tak vlastně je budova bývalé elektrárny z roku 1905, kde se vlastně skoro 100 let vyráběla elektřina nejenom tady pro plzeňský pivovar, ale částečně i napájela městské veřejné osvětlení. Takže to byl hrozně zajímavý, důležitý energetický zdroj a nám se tady strašně zalíbilo, takže to je ten jeden z těch názvů nebo z těch významů slova Proud pro nás. A zároveň vlastně tady za plotem taky hned soutok 2 řek Mže a Radbuzy, kde oficiálně vlastně začíná Berounka, takže to je hned ten druhý název, nějaký proud vody, piva a nějaký zase obecní energie. A třetí vlastně tak ten anglický název Proud, jako hrdý, to je přesně to, že my jsme tady opravdu hrdí na to, co tady děláme, na to, že pocházíme vlastně tady z Plzně, z Prazdroje. A doufám, že se budeme úplně stejně hrdí i na společný pivo, který tady uvaříme dneska. Už se na to moc těšíme, tak pojďme se podívat dovnitř. Super, jdeme na to. Tak, nacházíme se pár kroků před varnou a vlastně bych vám ještě chtěl něco říct o tom, jak vlastně vznikl název a vůbec jsme přišli s tímhletím speciálem, který se jmenuje Everflowing Stream a který odkazuje samozřejmě na nic jiného než na tuhletu kultovní debutní desku švédské kapely Dismember, švédského death metalu. Deska se jmenuje Like an Everflowing Stream a ten nikdy nekončící Proud a Mini Pivovar Proud. Samozřejmě to spojení bylo jasné a chtěli jsme ho připomenout právě letos, kdy Dismember je jedním z headlinů letošního festivalu. Pojďme se podívat do varny. Tak právě teďka se nacházíme ve šrotovně Mini Pivovaru Proud. Kolem nás se nachází spousta palet z pytly, ve kterým jsou různé typy sladů. A Michale, vlastně jaký typ sladů vlastně budeme používat na vaření letošního speciálu pro letošní ročník Obscene? Tak vaříme vlastně pivo stylu India Pale Lager, což je teda furt ležák, tím pádem budeme používat plzeňský slad tady z naší prazdrojské sladovny. Je to základní světlej slad pro výrobu ležáků a budeme ho doplňovat trošku čokoládovým sladem, aby jsme tomu pivu dodali maličko hezčí barvu. Na tu várku potřebujeme zhruba nějakých 600 kg sladu, budeme vařit 11. Aha, a to znamená, že teda to zařízení, který tady stojí za námi, to je vlastně takový velký šrotovník, který to našrotuje a ten rozšrotovaný slad vlastně míří potom do té samotné varny. Je to tak? Přesně tak. Potřebujeme vlastně to zrníčko porušit, aby jsme se dostali k těm složitějším cukrům a škrobům, které jsou v něm obsažený. Potom na varně při procesu vaření, tak tyhle složitější škroby vlastně štěpíme na ty jednodušší, aby potom kvasnice měly co žrát a mohly produkovat alkohol při kvašení. Skvělý. Myslím, že bychom se na to měli podívat, jak to vlastně v té varně vypadá. Tak pojďme na varnu. Takže slad máme našrotovaný a spolu s Michalem jsme se přesunuli sem do varny, kde vlastně probíhá to samotné vaření a sem ten šrot teda přijde už v nějaké podobě s vodou. A co se vlastně, Michale, děje dál? Co se děje tady ve varně? Tak vlastně sem přijde do prvního kotle vlastně do rmutovací pánve, tak se načerpá celý to dílo, to znamená ten sladový šrot smíchaný s vodou a cílem je zahřívat na postupný cukrotvorné teploty, tak aby jsme ty složitější cukry rozštěpili na jednodušší. Tím, že vaříme dneska ležák, tak jedeme dvourmutovým způsobem a to spočívá v tom, že vlastně 1/3 toho díla vlastně oddělíme do druhé nádoby, tam to povaříme a vracíme zase zpátky a vlastně tímhle způsobem zvyšujeme ty teploty. Na konci tohohle procesu tak se vlastně dělá zkouška z cukření, takže veme se jodizol, nastříká se vlastně na talířek, dá se tam trošku té tekutiny
a jakmile je to zbarvený do světla nebo do lehce žluta, tak máme zcukřeno a můžeme jít na scezování. Perfektní, myslím, že bychom se na to měli podívat. Teď vlastně z té scezovačky tak už nám vytýká sladká obarvená voda, který říkáme sladina. Je to teda meziprodukt vlastně na varně a tu sladinu teď můžeme samozřejmě ochutnat. Na zdraví. Alkohol v tom ještě není, ale základ pro pivo to bude dobré. A ta samotná sladina tak se teď přečerpává vlastně do mladinový pánve, kde už bude pokračovat chmelovar. Takže máme scezeno, nacházíme se u pánve, kde probíhá chmelovar. A Michale, jaký typy chmelů vlastně pro letošní IPL, pro ten ležák používáme? Tak rozhodli jsme se to trošku obzvláštnit a nepoužívat typický český chmely, ale vybrali jsme vlastně 3 druhy amerických chmelů, chmel Willamette, Citra a Cascade, který dohromady by měli tomu pivu dávat takovou ovocně citrusovou, vlastně ovocně citrusový aroma. Mělo by to být hezky vonavý to pivo, trošku do květinových a s takovou jako pořádnou intenzivní hořkostí. Budeme tady mít to pivo někde kolem 45 jednotek hořkosti, takže poměrně hořký pivo, který si myslím, že na červenec bude ideální. Fantastický festivalový pivo. A co se s tím po samotným chmelovaru vlastně děje dál? Ten chmelovar vlastně bude probíhat něco přes hodinu. Tady v té fázi teda je to opravdu přidávání chmele na hořkost, potom na to samotný aroma, tak chmel se přidává v těch pozdějších fázích. A tady odsaď potom vlastně to ne ještě pivo, ale horká mladina putuje na odseparování chmele, schlazení a půjde to na zakvašení do panku. Bezvadný, myslím, že bychom se tam měli podívat. Takže nacházíme se úplně v poslední fázi, za námi jsou ležácké tanky, kam se pivo dostává po tom schlazení, které jsme před chviličkou viděli. Michale, co se vlastně odehrává? Tady za náma je ten ležácký tank číslo 13, šťastný číslo letošního festivalu. Co se tady vlastně odehraje s festivalovým pivem? Tak teď vlastně nastává ta nejdůležitější fáze, protože dneska jsme sice celý den vařili, ale vlastně ta opravdu nejdůležitější fáze pro každý pivo je kvašení. A tady v tom tanku teda bude pivo skoro 14 dnů kvasit a dokvášet, aby potom mohlo ještě dalších pár týdnů ležet, aby bylo na festival hotový. To zní skvěle, to znamená, dneska máme 1. června, 14 dní do kvášení a potom tedy od 13. do 17. července 2022 můžou všichni fanoušci ochutnat. Takže moc se na to těšíme. Díky Michale za krásnou ukázku, prohlídku pivovaru, za to, že jste nám uvařili pivo pro letošní festival a budeme se těšit. Taky děkuju a těším se taky na festival. Díky, na zdraví. Ahoj.